Pojď, Míro! Pojď! Do... Miroslav Koček, mladší, Peťo, Mězde a Zubí. Startuje u nás poprvé. Pojď, Míro! Pojď, Míro! Tak jsem byl upozornit, že budoucí velitel. Pojď, Míro! A pomalinku jdeme do finále, protože nás čeká asi půl minuty, musím to zjistit. Na nějakých 12-15 závodníků. Pojď, Míro! Pojď! Pojď, Míro! Pojď do 30, jo? Počkej. Pojď, Míro! A dolů pojď! Jedna! Ještě pojď! A už dolů pojď! Pojď! Ještě jedno, pojď! Pojď! Super, super! Pojď! Pojď, Míro! Pojď, zkus na jedno, obě dvě, pojď! Napojava! Dobře, pojď! Pojď! Kužela, pojď! Pojď, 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 dáme rukama, pojď! Pojď, Míro! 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 Pojď, Tak a proběhravý čas pro Miroslava Kočka mladšího bude... Pojď, Míro! Pojď! Pojď, Míro! Pojď! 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 Pojď, Míro! Pojď! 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 Pojď!